Krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu. Máme sobotu a náš plán na víkend je trošku to tady zutulnit a naladit se na vánoční atmosféru. Snídám dneska něco jiného než kaši, tak jsem si říkala, že vám to ukážu. Mám ovesný jogurt, takový to jahodový mysli bez cukru, co je slazený čekankovým syrupem od MK a na vrchu borůvky a mandarinku. Rendia se nelčou snídají tyhle ty sušenky. Mám je i na vlogu, i v kuchařce. A taky nějaký ovoce k tomu mají. Takže si to jdeme sníst, pak vytáhneme dvě krabice, co máme s nějakýma vánočníma ozdobama a pustíme se do toho. My nemáme to zase nějak moc. Tady si myslím, že jsou jenom kuličky na stromeček, tady jsou světýlka plus pár takových nějakých dekorací. Něco vyrobíme, uvidíme. Světýlka, světýlka jsou tohle. Pak bude svítit na stromečku, jo? Tak postavíte s taťkou stromeček a dáte na to světýlka. No a tam jsou nějaký drobnosti, to taky uvidíme. Z toho můžeme i něco vyrobit, víš? Zkouška světýlek, jak jsme je tam rozvěsili. 2, 3, 2, 1. První. Druhý. Tak už máme dodělaný stromeček, ať ho máme hezky už na první adventní neděli, navíc jsem potřebovala nějaký fotky u něj udělat, takže myslím si, že není zas tak brzo, aspoň budeme mít hezký prosinec plný tady světýlek. Našli jsme nějaký takový různý drobnosti, který opravíme, umístíme a doděláme asi i věnec ještě, viď, kolik je za chvilku. Vymyslet obě, ten, jak jsem kupovala minulý týden. Jen přemýšlím, jestli budeme se něco oddělávat, nebo kam umístíme ty svíčky, Nelly, co myslíš? Myslím, že je umístíme na kamar. No ale musí se tam být 4, víš? Máme 4 svíčky, protože jsou 4 adventní neděle, zítra už se zapálíme první. Tak, ale já myslím, že by se nám mohla být třeba 2 sem a 2 sem. Tada! Schovali jsme trošku nějakých ozdob a není to úplně pravidelný, ale já jsem se rozhodla, že letos se budu snažit nebejt o Vánocích ve všem perfektní, protože mi to stejně nikdy nejde a spíš se to užijeme. Tak jsem zvědavá, kdy přijde vánoční nálada. Už se teďka hodně pouštíme uvaření a tak vánoční písničky. Možná udělám i nějaký těsto a zítra máme v plánu na první adventní neděli si udělat takovou jako svíčkovou zeleninovou omáčku se seitanem a s knedlíkem. Co vy tam vyvádíte? Tancujete? Začíná venku svítit sluníčko, takže bychom po obědě se mohli jít projít a pak to bude všechno dodělat. Oni prostě... Ona si to furt jako blázinec. Blázinec, blázinec, blázinec. Teď musíme jít chystat už nějaký oběd. Chtěla bych teda vzhledem k tomu, že zítra budeme mít takový dobrý jídlo, udělat dneska jenom takový odlehčenější den. A taky od včera pracuje kvásek a dneska možná budeme mít pořádný chleba. Zatím to jako... Zaťukávám, zatím jsem všechno udělala podle receptu, všechno vychází tak, jak má, ale jsem na to hrozně zvědavá, protože zatím vždycky jsem dělala jenom do formy, abych nad tím nemusela moc přemýšlet a nemusela řešit tu konzistenci těsta, ale teď, jak mám ten robot, tak to fakt dokázal krásně vyšlehat
A myslím si, že by mohl být fakt povedený, no. Tak ten půjde do trouby asi po obědě a doufám, že dopadne dobře. Vytáhla jsem všechno, co bychom si tam mohli dát a ještě pak třeba něco přibyde. Za složku bílkovin tam budeme mít fazole, humus, klíčky. Jsou to fazole červený? Ano, jsou to tady takový ty červený, ale jsou jenom v nálevu, ne v tom rajčatovým, ale tyhle ti taky chutnej, neboj. Za tuk tady máme avokádo a přidáme nějaký oříšky a semínka. Za sacharidy, rýži a kinou. A potom tady ještě nějaká zeleninka, to z toho udělám takový malý salát. Tohle bude jen tak k tomu, tohle jsou myslím klíčky červeného zelí a mám tady i kimči. No takže samý jako dobrý věci. Já myslím, že to jsou nelčí rajčata. No, jsou. Nelča, jo, je to i na tom každém rajčetě napsaný. To můžeme pak i spočítat, rajčata. Tam to je, a jo, tam je Nelinka napsáno. Nelinka. A kolik je rajčátek? Tak je zkontroluj, spočítej je. Posloucháme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 jich je, super. Trošku se nám to liší, ale máme dala si všechno, co jsem vám ukazovala a jen jsem to posypala černým sezamem a ještě si na to avokádo nasypeme černou sůl. Chleb jde do trouby, vypadá krásně, doufám, že se upeče a všechno bude tak, jak má být. Až se vrátíme z procházky, tak pak na něj koukneme a jsem moc vydává, no. Jako kdyby se mě dařil pít takový dobrý chleba kváskovej, že už bych nemusela rendivě nelče kupovat v obchodě, tak bys z toho měla radost. Dávala jsem tam teda žitnej kvásek, ale je z velké části i ze špaldový mouky. A vypadá teďka krásně, tak jsem ho trošku i nařezala, aby tam byly takový ty křupavý. No, představa je krásná, uvidíme, jaká bude realita. Pojď zkontrolovat chlebíček. Není ještě, to ale počkej, jak vyskočil, jen teda vidíte tam vzadu ten pekáč, to asi takhle nemá být. A teďka nám zvoní zrovna budík, že máme ubrat, ale musím se kouknout na kolik, nejsem si jistá. Takhle ten chleba vypadá dobře, možná jsem ho mohla klidně krojit ještě víc, myslím, že udělá takovou tu prasklinu. Jen teda udělal tohle. Že je jako celý prasklý ze spoda. A mám dvě teorie, buď to měl ještě kynout díl, a nebo jestli neměl být nahřátej ten plech, s kterým jsem to strkala do trouby. Ale teďka ho necháme v klidu vychladnout a pak uvidím, jaký bude vevnitř. Já věřím, že bude dobrý, protože voní to tady úplně nádherně. Tak tohle to nejde čekat do večeře, jdu nám ukrojit nějaký krajíček, koukejte, jak krásně prostě křupa. No tak tohle to jako, jsem úplně fakt jako mega nadšená, to budu být zpravidelně. Ještě jsme se ani nepřevlíkli a dáváme si chleba čerstvý s humusem, je fakt výborný, jsem úplně nadšená. Mám recept od kamarádky, která mi dávala i kvásek a nechám vám ho dole. V infoboxu odkaz, určitě doporučuji vyzkoušet. My se s Nelčou jdeme pustit do dalšího tvoření. Děda nám přivez taky nějaký větvičky, takže to uděláme nějak tady do toho květináčku. Našla jsem, že mám ještě jednu tu zelenou hmotu, tak uvidíme, jestli pak budeme tvořit ještě něco dál. Plus opravíme tady ty šištičky, jak máme. A uvidíme, jak nám to půjde. Nedrží, no. A tam zase z toho druhého opadaly kuličky. S posledníma zbytkama světla vám ještě ukážu, co jsme vyrobili. Ozdobili jsme ten květináč takhle jenom větvičkama a kouličkama. Opravili jsme tohle, to už jsme vytvářeli s Nelčou loni. A potom jsem koupila takový bílý větvičky a ten bavlník nebo bavlnovník. A takhle jsem přes to omotala stužku. Chtěla jsem to jako úplně pravidelně, ale ono to nešlo. Tak jsem to pak vzala halabala. Nalepili na to hvězdičky jsme a myslím si, že to vypadá hezky. Rozmístíme to někde po obýváku a
A půjdeme zase asi teďka uklízet. Začala jsem chystat oběd na zítra. Chci udělat tu omáčku, takže jsem si říkala, že bude lepší, když se odleží a sejtan taky můžu připravit dneska, bude zítra úplně stejně dobrý. A já mám vždycky ty dopoledne takový ráda, jako klidný, ne, že musím už někde od 10, v tomhle případě možná ještě dřív, stát v kuchyni, abych všechno stihla. Budu teda dělat tu svíčkovou, furt dávám uvozovky, aby to někoho nepohoršovalo, ale prostě... Moje zeleninová omáčka ve veganském stylu, je to asi jasný všem. Tady máme kotel nakrájený cibule a tady jsme teďka nastrouhali kořenovou. Udělali jsme ji asi víc, než je potřeba, takže zase nějaký pítličky zamrazím. Ale poprvé jsme vytáhli tenhle ten nástavec k robotu. Je to hrozně jednoduchý, je to jen takový kolečko. A je to hrozně rychle, neustrouhala jsem si žádný prsty jako minule tady, když jsem strouhala minulou zeleninu, takže z toho mám fakt radost. Určitě to budeme používat častěji, třeba i na bramboráky nebo na něco, protože je to fakt jenom, já to asi jednou rukou neudělám, ale je to prostě jenom tenhle ten nástavec a pak různý kolečka dovnitř na šířky. Tady to teda bylo nejširší, ale já jsem to chtěla na takovýhle nějaký hrubý nudličky. Až osmahneme cibulku, tak tam přidám tyhle ty pyramidky. Dávám teda jenom jedno, i když na to množství by mohly být, si myslím, vybalení. Ale ono je v tom sušená citronová kůra a když se tam toho dá hodně, to přijde, že to pak už dost hořký. Takže to pak ještě když tak nějak dopepřím a tak dochutím podle našich chutí. Potom tam přidám nakrájenou tu mrkev a tohle to je petržel s celerem. Myslím, že to je tak jako jedna ku jedný. Přidám tam taky trošku zeleninového bujonu a nechám to povařit, zaliju to vodou. A pak to rozmixuju, přepasíruju s jemným rostlinnou smetanou. Mám tady teda připravený i všechno na ten seitan, zároveň už je 6 a měli bychom si udělat nějakou rychlou večeři, takže já se jdu pustit asi do toho, ať ten dneska nestojím do půlnoci. Už je 8, ale stála práce za to, omáčka je fakt úplně výborná, těším se, až se do zítra rozleží. Seitany máme taky připravený, takže to vidím na skleničku vína s Renďou na gauči, něco si pustíme. A půjdeme brzo spát. Dobré ráno, my jsme okrájeli ananas celý a dáváme si ho s jogurtem, mysli a s oříškama. Mám nějaký červený a trošku napuchlý tohle oko, už je to lepší, ale ráno jsem si úplně říkala, co to je, protože mě fakt bolelo. Ale zpátky k dnešnímu plánu, myslím si, že ho máme takový poklidnější než včera. Na oběd nám přijde mamka s babičkou, takže pak se tady doufám po obědě i nějakou chvíli zdrží a Nelča zase bude mít zábavu postaráno. Máme v plánu začít vyrábět s Nelčou nějaký dárky a taky jsem chtěla už včera zadělat na perničky, že bychom dneska začali pít, ale dneska teda aspoň připravíme těsto. Tak já jdu dojít snídení a pak se zase dovedu do všeho. Nelinka je teďka ve tvoření dárečku. Nakoupili jsme takovýhle různý korálky, minerální i neminerální, v barvách, jaký se Nelče líbily. Byl to tam teda dost vyprodaný, ale dali jsme prostě od každého něco. S tím, že vytvoříme... Tenhle nejde a tenhle ten, myslím, že šel. My totiž máme problém s tím, že buď to jsme nedokázali tu gumičku nacpat do toho očka nitky, očka jehly, už jsem z toho zamotaná celá, a nebo nám zase ten korálek jde těžko přes tu jehlu. Ale tenhle ten jsme už vytvořili, je to takhle, vypadá, že to i vypadá jako hezky, mám z toho fakt radost. Takže teďka děláme klučičí. Vždycky jsme se s Nelčou domluvili, že vybereme takový barvy, aby to ty lidi třeba fakt nosili a pak už to navlíká podle sebe. Takže tady ty černobílý, ty navlíká klukům, viď? A pak máme i barevný, co budeme navlíkat holka. Jsem k tomu objednala takovýhle mini krabičky, protože to Nelča dělá fakt vždycky se záměrem už přímo pro někoho, takže aby jsme to popsali a pak to možná zabalíme ještě do nějakého balícího papíru, nějaký takový malý bombonky z toho balícího papíru. Ale zatím má o zábavu postaráno, má jich naplánovaných asi 20, tak uvidíme, jak to půjde. Já mám z tohohle hroznou radost, protože to úplně až jako dojímá, protože mě na člověka prostě strašně baví navíkat korálky a když mi tohle napadlo, tak mi to přišlo tak hezky, že může každému vytvořit prostě takovýhle malej dáreček. Tak mám z toho fakt radost a doufám, že vyřešíme ještě tu jehlu, zkusíme ještě nějaký jiný, jak by to šlo, protože jsem chtěla právě tenhle ten provaz, který je elastický, že to dobře na tu ruku navlíknete, stejně jako když si prostě nějaký ty minerální korálky jsem si kupovala, tak to bylo taky takhle dělený a fakt to dobře drží na té ruce.
Ale jde to teda špatně navlíkat, no. Oni tam měli na tom e-shopu taky nějaký navlíkací jehly, ale bylo to právě všechno vyprodané, už i ty korálky jsme neměli pořádně z čeho vybírat, takže to ještě nějak promyslíme, anebo to prostě tam takhle tvořit spolu, že vždycky pomůžu ten korálek tam postrčit. Teď se teda musím jít pustit do toho oběda, jdu udělat knedlíky, dělám je podle soucitně s buryzónama. Takže vám nechám když tak dole recept a jdu se do toho pustit, protože si myslím, že za chvilku tady mám kasu. Když babičky odjeli, tak jsme si pustili s Nelčou film vánoční na Netflixu a obě jsme u něj na půl oka trošku spali. Myslím si, že to byla taková ideální neděle, klidně bychom z toho mohli udělat tradici. Nějaký dobrý oběd, po kterým je člověk unavený, protože je plný lepku, a potom si pustit nějaký film a na chvíli usnout. Ne, fakt to bylo super. A teďka jdeme udělat těsto na perníčku, už tady máme všechno připravený a potom Nelča mluví od dopoledne o tom, že chce navlíkat další korálky. Takže to. Aspoň než jsme usli, tak nám hezky změknul Alsan, protože ten už jsem vytáhla hnedka po obědě. Takže se jdeme pustit do těsta a uvidíme, co dneska ještě vymyslíme. Tady se ve skřítkový dílně Nelča vyrobila i sobě takovýhle menší korálky. Hezký, moc hezký to máš. A já se pustím asi přitom trošku do nějaký práce, protože mám pocit, napíš že dokud... Napíš si vajínku a sebe. Napíšu si, napíšu to, všechno to popíšu, aby jsme to nepopletli, neboj se. Neboj se ničeho. 2, 1, 5. Tak, můžem. Hledáme stejný obrázky. Počkej, já jsem se ještě ani neprohlídla. Tady. Já mám delfína. Já mám tady to. Ukaž. Vedlibu. No že, tak to si to nech otočený, to já ti věřím. Delfín. Máš taky delfína? Tady je malinký. Krásný, krásný. Já hledám, co mám teďka já. Abys nevyhrála, já chci taky vyhrát jednou. Kočička. A já už vidím, co mám na těch dvou stejných. Já tam mám papouška. Tady i tady. Co ty? Ne. To nevadí, ty zase vyhrála předtím. Co tam máš teďka? Já nevím. Nevíš? Tak si to nech tady položený. Kočička. A tady? Kavečka. No super. Ještě jedno. No jasně, ještě se zahrajem. Už přišel čas večeře, Nelinka chtěla chlebík s pomazánkou a já jsem si dala ten humus jenom se zeleninou a dojem k tomu tady to kimči. Furt jsem ještě taková přejedená od toho oběda, takže jsem si říkala, že to takhle odlehčíme na večer. Já využiju toho, že Nelča ještě jí a jdu se s vámi pomalu rozloučit. My už skočíme jenom do vany po večeři a potom půjde Nelča spát a mě vždycky nedělí večer, tak nějak začíná pracovní týden, přesto všechno chystám, v pondělí toho bývá hodně, takže zítra asi natáčet nebudu, ale buď to zítra teda večer, anebo pak v prvního ráno bych chtěla začít natáčet nový vlog, který zkusím ještě dotočit a sestříhat a zveřejnit vám ho v pátek. Takže se na vás budu těšit zase u příštího videa, mějte se moc hezky a ahoj. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay.